Začíná naše přednáška o vlastně naší už 24-leté spolupráci s Miroslavem Zikmundem a je to o tom příběhu, který fakt Miroslav Zikmund už natáhl na více než jedno století. Vítáme vás na festivalu Neznámá země v onlineovém prostoru, v lidoprázdné alternativě, ve které to původně mělo probíhat za vaší živé účasti, nevadí, vítáme vás alespoň online a můžeme začít. Já vás taky vítám. Petře, doufám, že si budeš dávat pozor, abys tam neměl půlku hlavy. Já jsem tam docela těžký. Jsem tam takový širší, vlastně mě tady vlají, takže obrázky za mnou snad uvidíte. Tohle to je nejstarší fotka malého Mirečka Zikmunda v náručí své maminky. Tak úplně první. To znamená, jsme v roce 1919. Mirek se narodil 14. února 1919. Tohle už je starší Mireček. Vidíte to krásné oblečení. Takové cimrmanovské. A tady velká rodina i s bráchou, Píďou a s tatínkem, kníratý velký chlap. Tatínek byl železničář, strojvedoucí a to v té době byla jako velká šajba, takže jako technický vzor. Fotka jako od Poláčka, páni kluci, jsme v Plzni, na Slovanech. Ten křížek je asi jasný, není třeba nic zvlášť vysvětlovat. Ne, že by na něm někdo udělal kříž, ale Miroslav Zikmund se ve svém albu poznačil. Tady bylo. Tohle už je švihák maturitní, fotografie z maturitního tabla. Si představu ženský u internetu, jak dělají, wow, tyjo, to byl krásný chlap. Tady jsme opět o pár let vepředu už vysokoškolák a najednou ten příběh dostává pořádně velikou zápletku, protože mezi těmito dvěma fotkama proběhne vlastně druhá světová válka. Na schodech, mnozí z vás to určitě víte, na schodech ekonomických studií, komerčních inženýrů se setkává Miroslav Zikmund s Jiřím Hanzelkou. Jenom takový obyčejný seznámení, ani jeden z nich pořádně neví, co to pro ně bude znamenat. Fašisti přeruší jejich studia. Oni oba dva aktivně studují samostudium. Kdo by to dneska dokázal? Rozhodili si jazyky, kdo se bude co učit. A připravovali cestu kolem světa, která nakonec roku 1947, přesně 22. dubna, odstartovala z Prahy od autoklubu z Opletalovy ulice. Za zády je ta legendární Tatra 87 Hanse Ledvinky. Na té fotce je naprosto zásadní, podívejte se, jsou to dva nadšení kluci. Nikdo jim tu cestu nepřipravil, nikdo je nějak jako nepodporoval dopředu, nikdo nevyhlásil grant. Podívejte se, tady je Tatra, nechcete někdo vyjet? Vůbec ne. Všechno si vymysleli sami a jeli do světa, jeli si odřít lokty, jeli nabrat zkušenosti. Na druhou stranu jejich projekt, který vyšel jako příloha jedné z těch dvou knížek, Legenda H plus Z nebo Legenda Z plus H, tak tam je celý projekt, s jakým přišli prosazovat ten svůj plán cesty kolem světa. A to je škola. To si přečíst, to je dodneška perfektně zpracovaná záležitost. Tak to dneska mi se s tím hledalo žádat. To je doslova výukový materiál. Je to v příloze výboru z díla Legenda Hanzelka Zikmund. My se k tomu ještě dneska dostaneme. První díl, to je výukový materiál, jak se má zpracovávat podklady na cestu, aby jste někoho přesvědčili, že to, co chcete dělat, má nějaký význam. Vlastně kdokoliv, pokud se na nás třeba dívá někdo, kdo by chtěl cestovat, teď když pominu covidová omezení a hořekuje nad tím, že prostě to nejde a že na to nejsou prachy a že mu nikdo nic nedá, no tak to sedí, nikdo nikomu nic zadarmo nedá, ale právě třeba tyhle materiály můžou být významným skokem kupředu. Tady jenom důležitý doplněk, tady jsme schválně vybrali fotky i v té méně oficiální rovině, protože když si prolistujete jejich obsáhlé cestopisy z té první cesty, tak tam jsou takové seriózní fotografie. Ale my pak s Petrem, když jsme se ponořili do archivu, tak jsme tam našli spoustu vlastně takových špeků, u kterých jsme se neuvěřitelně smáli, že uměli si ze sebe udělat legraci a taky ten život i tu cestu si docela užívali. Tohle je pod Kilimandžárem. Mechový rumcajzové po stranách Zikmund s Hanzelkou, uprostřed dvě dámy. Jedna z nich je Ruth Lániová a druhá z nich je Škulinová. Věra Šťastná Škulinová. Tady vidíme nepovedená, vlastně by se dalo říct, fotka, ale přitom pro nás jedna z nejkrásnějších. To jsou prostě ti dva chlapi, kteří už pořád v sobě mají tu bláznivost a nadšení, ale už začínají zjišťovat, že dělají velké věci. A ta fotografie je z Jižní Ameriky, takže to už byl závěr jejich první cesty 3,5 roku. Což pro zajímavost znamená i to, že už věděli o převratu u nás v únoru 8.40 a v jejich deníku, když se člověk podívá na zápisy z cesty, tak je poznámka,
V belgickém Kongu, v Africe se to dozvěděli, že to bylo ten převrat u nás. A poznámka byla, diskutujeme o tom, zda to vůbec bude mít nějaký vliv na naši expedici. Tahle fotka vysvětluje velmi často jim kladenou otázku, proč je tak málo fotografií, na kterých je Jirka Hanzelka s Mirkem Zikmundem společně, protože to jsou z drtivé většiny fotografie, které udělali třeba samospouští, ale bylo to o tom, jeden fotil, jeden natáčel, takže málo kdy se stalo, takže se stalo, aby byli na té fotce společně, takže to je klasická, fotografoval Jirka Hanzelka a zastoupilo. A fotografie, která přijde po téhle, tu mám obzvláště rád a to si vždycky užívám, Miroslav Zikmund s opičkou. Ano, jinak ten distingovaný muž. Tohle je příběh, ono to není jenom v dnešní době populární, že se popisují kapoty aut a podepisují se lidi. Tohle bylo na konci africké etapy, kdy Miroslav Zikmund v Kapském městě při čekání na trajekt, kdy připlouvali do Jižní Ameriky, tak nádherně pomaloval celou tu první část trasy, nebo on to už tam rozmaloval, a sám to osobně nakreslil na tu kapotu. A teď si představte, oni když se s tím autem vrátili, tak nejdřív se to auto dostalo do Tatrovky, aby ho dali jako trošku dohromady, prohlídli a hlavně vyhodnotili si vlastně ten test, jo, tu Afriku a tu Jižní Ameriku, co to auto dalo. A pak už bylo domluveno, že ta Tatrovka 87 se dostane do sbírek Národního technického muzea. A představte si, když přišli na to slavnostní otevření, tak pánové Hanzelka a Zikmund zírali, protože to auto vůbec tu malbu už tam nemělo, všechno bylo vyblejskáno, vyměněno. A když se ptali, říká, pro boha pánové, my jsme si s tím dali takovou práci. Řekli, no takové počmárané auto, to bychom si přece nemohli dovolit, abychom to dali do Národního muzea. Takže vidíte, jak ta doba se posouvá. Jinak tahle fotka i ilustruje to, že tehdy se na vysoké, obzvlášť technického směru, samozřejmě učila práce s tuší, práce s perem. Takže nejenom, že byl Mirek Zikmund schopen takhle si pomalovat nebo jim pomalovat auto, ale i Alba, která si sám v té době vedl a tvořil, tak mají opravdu jako brilantní grafickou a obrazovou a jinak, úroveň. Už tohle byl PR. On to tam kreslil, oni měli i za horním sklem napsáno, pak vlastně vypsané ty místa té trasy, takže už i tím dávali a upozorňovali lidi, které potkávali, že přece za sebou mají jako velké kusy. To vlastně taková perlička. Já studuju na Karlově univerzitě mediální komunikaci. Byl jsem na odborných konferencích přednášet například o vlastně pojetí public relations dvojce Zikmund a Hanzelka v době, kdy pojem public relations ještě neexistoval. A budí to velký ohlas opravdu i mezi odbornými kruhy. A konec konců moje doktorská práce je na téma mediální komunikace Zikmunda a Hanzelky. A čím víc se nořím do té praxe, jak oni spolupracovali s médií, tak tím víc je mi jasné, proč taky dosáhli tak obrovské popularity až do dneška. Protože oni necestovali sami, měli svoje souputníky v čase, kteří cestovali také po celém světě, ale takové obrovské slávy nedosáhli. A je to dáno tím, že Zikmund s Hanzelkou svojí mediální komunikací předběhli opravdu celý zbytek světa, úplně v pohodě řeknu o 50 let. Když se vrátili po první cestě, tak se stali celebritami, dnešním výrazem. Není o tom diskuze. Vyprodávali sály a to ještě v době, my si tady pouštíme dneska fotografie. Doba, že by oni pouštěli diáky, vlastně oni to tehdy nedělali, takže to byla opravdu beseda, že seděli a povídali si a myslím, že maximálně měli rozmotanou tabuli, jako rozmotanou mapu a ukazovátko. A ukazovali na mapu, kde a byli. A mám pocit, že to bylo v Litvínově, kde vyprodali amfiteátr pro tisíce lidí. Tam bylo 3000 lidí. Prostě tisíce lidí a jenom a utáhli to tím povídáním. A vemte si, kolik rokových kapel v dnešní době by dalo nám co za to, kdyby na ně přišla tisícovka diváků. No. Tohle byl takový příspěvek, ten Mirek Zikmund píšící, oba dva pánové, aby vůbec stihli, udělali obrovský objem práce. Měli rozhozené reportáže do časopisu, každý psal do nějakého jiného a taky každý psal nějakou knihu. Takže nebylo to úplně tak, že by jednu knížku současně psali oba dva, ale oni si pak konfrontovali, vlastně opravovali. Takže samozřejmě byla to společná práce, ale odpověď na to, když někdo říká, jak je možné, že tihle dva pánové to dokázali tolik udělat. Dobrý systém práce a nesmírně pracovití. Ano, to v dnešní době se na to říká workoholismus. Já na to mám svoji věčnou otázku. Když mě to baví, pořád to je workoholismus.
Druhá cesta vlastně ani nemusela být, ale to bychom tady seděli několik hodin, abychom se trávili. Jestli můžu, jediná věc, v 59. roce vyrazili na druhou cestu. Oni byli naprosto přesvědčeni, když se vraceli z té první, že do půl roku, do roka odjíždějí, aby pokračovali. Ale vrátili se, zjistili, jaké obrovské změny tady nastaly s nástupem komunismu a tím pádem až do toho 59. roku bojovali za to, aby se měli vyrazit na druhou výpravu. To se nakonec tady podařilo, v 59. startovali na asijskou část své cesty kolem světa, která pak trvala 5,5 roku. Tady si musím říct jako svůj poznatek, my všichni, nebo kdo je znají, a motonomádi, jako vyznavači putování a automobily po světě, tak bereme Zygmunt Hanzelka, to jsou přece Tatrovky, Tatra 87, jen první expedice, druhá expedice, dvě Tatry 805. Je mi jasné, kam jíš. A teprve před, opravdu je to několika lety, málo let je to, tak jsme zjistili při debatách s Miroslavem Zygmundem a popsali jsme to pak v knize, vlastně to je první takové ta informace, tak představte si, že oni uvažovali o tom, že na tu druhou cestu by nejeli Tatrami, ale dvěmi Tatrami 805, ale že by letěli letadly. Takže i Jiří Hanzelka si udělal piloťák, Miroslav Zygmunt už to pak nestihl. Oni objížděli výrobce fabriky, které u nás vyráběly malá letadla a vyjednávali. Z toho plánu nakonec sešlo, ale tohle pořád, co je úžasné, že já jsem si myslel třeba před ty 3 roky zpátky, kdy jsem tu informaci zjistil, že už o nich třeba všechno víme. Není to pravda. Jenom musí se k tomu dát, Mirek je vystudovaný letecký inženýr a já si z něho celých těch 20 let nebo kolik spolu spolupracujeme, dělám srandu, že co nějaké nadace, které zachraňují životy lidem. Miroslav Náplava zachránil tisíce lidí tím, že se nevěnuje své letecké inženýrské práci, ale že se věnuje cestování. Ale to je v dobrým. Dobře. Každém případě. Na druhou expedici, která trvala 5,5 roku, odjeli dvěmi Tatry 805. A tady už se dostáváme trošičku k momentu, kdy se naše příběhy začínají trošku prolínat. Tady ještě jsme to samozřejmě ještě netušili. Tohle bude 61. rok. To jsme ještě nebyli na světě, i když se s tím lídírem o to docela snažím. Ale... A tohle je Srí Lanka, vjezd do nádherné botanické zahrady Peradenia. Miroslav Zygmunt sám o sobě říká celý život, že je kytičkář, botanik, miluje rostliny, miluje konec konců jeho zahrada kolem legendární vily, toho byla a je obrovským důkazem. Takže v zahradě Peradenia strávili týden, představte si. Colombo, centrum Colomba, v pozadí parlament. Je úžasné, v dnešní době už tam samozřejmě ta zástavba vypadá úplně jinak. Míra Drulák, ten vlevo, to není Miroslav Zygmunt. Velmi často tihleti dva bývají zaměňovaní, protože expedice na druhé cestě měla už bohatší sestavu, nebyli tam jen Zygmunt s Hanzelkou. Byli ve čtyřech. Takže Míra Drulák a Jiří Hanzelka právě teď při práci. A teď skok v čase. A věřím, že teďka se mnozí chechtáte, protože tam vidíte dva totální rybí. Mirýska Náplavu a Peťácka Horkého, kluky mladý, ušatý. A mezi námi obrovský guru a stala se neuvěřitelná věc, kdy nejenom, že my jsme zjistili v tom časovém skoku, že Zygmunt a s Hanzelkou stále žijí, nejenom, že jsme zjistili, že je možné se s nimi potkat, ale založili jsme tehdy festival Neznámá země v roce 1997 a o pár let později jsme vyrazili na společnou výpravu na Srí Lanku. Takže tohle je společná snídaně v Negombu na Srí Lance, kdy jsme se po dvouletých přípravách dohodli na společné cestě. Jenom k tomu v rychlosti vlastně, jak to bylo, já nevím, protože si to byl můj nápad, protože je dobrý, tak asi můj. Asi můj teda tím pádem, asi já jsem to vymyslel. Asi můj ty dobré nápady je. Tak prvotně jsme oslovili Miroslava Zygmunta, samozřejmě i potažmo Jiřího Hanzelku, ale ten bohužel už byl tehdy nemocný, byl po operacích zlomený na krčku, takže už se aktivně těchto věcí neúčastnil, ale všechny cesty, i ty naše společné, schvaloval a byli jsme s ním v permanentním kontaktu. Tak jsme přišli za Miroslavem Zygmundem, že by bylo parádní nejenom natáčet, že všichni s tím natáčí rozhovory, dokumenty v České republice, jsou to už takové vzpomínky, ale on pořád byl ještě aktivní cestovatel. Tady je 81 a mě je 27. Já mám třetinu jeho věku na téhle fotce, považte. Jemu je 3x mých tehdejších 27, neuvěřitelná věc. A tak jsme přišli s tím, že bylo parádně, kdybychom tak společně mohli vystoupat na Kilimandžáro. Mirek Zygmunt se tehdy jako usmál,
a to ani nebylo, že by se s náma nechtěl vyrazit, ale on už to měl docela zásadní v tom, že už ani nechtěl vidět tu Afriku. Nechtěl se do Afriky vracet. Už se nechtěl do Afriky vracet. Ale jako tahle ta fotka, jak člověk sám stárne a kouká na ty věci, co prožil jinak, tak dneska na tu fotku koukám a říkám si, drahý Miroslave Zikmunde, kromě toho všeho, co se od vás učíme, tak díky moc i za obrovské lekce ve stárnutí. Mně je 47 let, vůbec si starý nepřipadá, mám pocit, že teď to všechno začíná a jede. A vždycky, když potkám někoho ze svých vrstevníků nebo i mladší lidi, kteří říkají, no, tak už jsem starý, to víš, tak říkám, kamaráde, tohle fotku by měli všichni znát, takhle vypadá 81-tník, takhle vypadá 81-letý chlap mezi náma. Když jsme vyráželi, tak Jiří Hanzelka říkal, Mirku, každému z těch dvou mladých kluků píchni na záda bírou papírovou cedulku a napiš na to svůj věk, aby si vždycky připomenul, když je budeš chtít stíhat, kolik ti je. To říkal Jiří Hanzelka velmi moudře. A já musím říct, že Miroslav Zikmund nás tam oba utahal. Tohle bylo vlastně příjemné, až nebo nervózní, když se k tomu vrátíme, protože pak jsme si to přiznali. Jako my jsme byli samozřejmě nervózní, protože bylo úžasné potkat se s Miroslavem Zikmundem na Sri Lance někdy. Ta knížka, která tam leží na tom stole, to je knížka Ceylon, ráj bez andělů. A vemte si, že my jsme se vlastně v tu chvíli, v těch svých 27 letech, najednou ocitli vlastně ve volném pokračování příběhu té knížky. No a ta nervozita spočívala pak na obou stranách, protože my jsme měli obrovský respekt, jo? A Miroslav Zikmund vlastně poprvé na nějakou výpravu vyjel bez někoho jiného, než bez Jiřího Hanzelky. Takže, jako na oficiální výpravu. Na oficiální výpravu. A pracovně jsme se znali, sice jako ze spolupráce. Z festivalu, z příprav festivalu a tak dál. Ale na té cestě je to přece něco jiného. Ale musím říct, že to dopadlo dobře. Jo, jo. Muselo to dopadnout dobře. Je jedna z nezapomenutelných, nebo jeden z nezapomenutelných momentů, návštěva A.C. Clarka, slavného spisovatele vědecko-fantastické literatury. Já jsem tehdy s Rámou, na Odysea. Já jsem tehdy točil seriál Neznámá země, právě seriál o proměnách světa a o lidech, kteří do proměn toho světa nějakým způsobem zasahují, takže A.C. Clarke pro mě byl jeden z lidí, kterého jsem rozhodně chtěl potkat a to se podařilo právě v době, kdy jsme tam byli takhle na společné výpravě. K tomu A.C. Clarkovi jedna historka. On tehdy už měl problémy, málo chodil, takže popojížděl na vozíku, jako mohl se postavit. Jednak nám dal lekci. Jedna z věcí, že i takhle velcí lidi jsou trošičku ješitní, protože jsme objížděli kolem jeho pracovny a on ukázal na obrázek a říkal, víte, kdo to je? A to víme, to je. Byly to vždycky fotky, jak je A.C. Clarke s někým, to je důležité. Ano, on s někým, takže ano, to je papež. Ale tady to je to, no to je anglická královna. Ano, tohle je americký prezident. takže jako dobrý, asi si nás zkoušel. A Miroslav Zikmund pak z té schůzky odcházel s tím, že on jak popojížděl a my jsme opravdu obdivně všichni se dívali na ty všechny věci, které nám ukazoval, na ty jeho knihy, tak on mu šlápl na nohu, Mirek Zikmund. A A.C. Clarke tak jako zasykl, jo, že ho to zabolelo a pak, když jsme jenom odešli, tak Mirek Zikmund venku pak už říkal, ale jsem patrně jediný člověk na světě, který šlápl na kuří oko A.C. Clarkovi. Takže jsme si to užívali. Tady mezi námi Josífek, náš řidič, se kterým jsme tehdy projížděli Sri Lanku křížem krážem, nám říkal Mirek, Peter a Mirkovi Zikmundovi říkal boss. Jo, big boss. A bylo to správně, bylo to tak naprosto správně a je to tak správně pořád. I to bylo neuvěřitelné setkání. Josífek byl křesťan ve většinové buddhistické oblasti a ukazoval nám už tehdy, nebo pro mě to bylo vlastně takový první vjem absolutní tolerance, jo, náboženství, která na Sri Lance panovalo, že to na tom světě jde. Tady příběhy, které píše život, každý z vás zažil něco, kde si říkáte, tohle bych nenaplánoval, tohle kdybych napsal do knihy, tak mi nebudou věřit. Zikmund a Hanzelka v té své knížce Ceylon, ráj bez andělů popisují příběh slona, který se rozzuřil a nešťastně zabil svého mahouta. Krátký kel. A my jsme na místě neuvěřitelnou souhrou náhod přímo toho slona potkali, protože žil, dožíval svůj život v jednom z klášterů, do kterých jsme se podívali. Jinak on za to nemohl, že byl zabiják, to je taky vlastně příběh. To si přečtěte. Další jeden z velkých příběhů, Čitrasena, velký tanečník, velký přítel Miroslava Zikmunda z Jižního Zvolku během těch cest, kdy se tam byli. Dokonce Čitrasena mám poštovní známku. Dostal jsem na neznámé zemi.
od velké příznivkyně našeho festivalu, která se vrátila ze Srí Lanky, tak nám s Petrem dovezla známky, když Čitra se na se dostal i na poštovní známky velké. A to bylo zase takové smutné setkání, jedno z těch, kdy mě trošku zamrazilo. Kdy mě trošičku zamrazilo, protože představte si, že my jsme Čitrasenu našli jsme, kde bydlí, a pak už jsme se dotelefonovali, že se potkáme, a on Mirka nepoznal. Prvních pět minut, jo. A pak se najednou začal ten stařec vracet zpátky v očích, v myšlenkách, omládl o 10, o 15 let a chlapi se spolu hodinu povídali, ukazovali, vzpomínali na společné příběhy. Byl to neuvěřitelný. Další velká lekce o tom, co dělá s člověkem a s životem čas. A tady jsme v úpatí rakety, v korábu, který pluje časem. To jsme v zahradě Peradeny a už jsme ji na začátku zmiňovali. Víte, že pro Miroslava Zikmunda to bylo obrovské. Sedíme v kořenech Mandloně Jávské. Podařilo se nám najít identicky stejný strom a stejné místo, na kterém se tehdy bezmála 40 let zpátky vyfotil Mirek Zikmund, a teď jsme byli na tom stejném místě. A ten běh toho času se samozřejmě v nějakým způsobem protnul, ale ne uzavřel. A vznikla knížka z této cesty. Ale zase, jak už to bývá u nás, jak se to neplánovaně vlastně ukázalo, nebo jak to dopadlo, my jsme tam jeli především natáčet dokumentární film. Ten se natočil. Konec konců v programu festivalu máte možnost si ho i pustit. Se na něho podívat. Film byl. A my, jak jsme se pak potkávali, tak Miroslav, ten, nebo jsme se potkali, říkal, já jak o tom přemýšlím, zažili jsme tam jako pěkné věci, neskusíme k tomu něco napsat. A tehdy vznikla vlastně jenom mezi debatou, že bychom to mohli zkusit, ale jakým způsobem. On vždycky psal v duálu, tedy Jiří Hanzelka, a on, a my jsme najednou byli tři. Takže jsme si tehdy velmi rychle řekli, pojďme si říct, rozhodíme si témata, kdo by co chtěl, o jakém tématu psát. Na jednom tématu jsme se dokonce shodli a řekli jsme si, tak jo, tak napíšeme každý svůj kousek stejného. Napíšeme to každý a pak si jako budeme vybírat. Takže to byla, jestli tohle pro mě byla velká univerzita vůbec psaní, protože když jsem, a to teda se klidně k tomu přiznám, když jsem poslal Miroslavu Zikmundovi poštou první moje texty, které byly, tak jsem byl nabitý, a hlavně jsem to posílal s tím, že jde o ten příběh, jestli to tam je, a na pravopis a čárky a tečky jsem moc nedával, což se mi nevyplatilo, ale svým způsobem zase vyplatilo, protože obratem za dva dny mě přišel od Miroslava dopis. Nebyl to vůbec nic hezkého. Nebyl to moc přívětivý tón, pochvalný. To už jako známe, umí být velmi přísný, byl velmi přísný s tím, že opravdu, a to bylo vidět, jak opravil tu první část, čárky, tečky, a skončil na druhé stránce z těch 15 asi, které jsem mu tehdy poslal, uprostřed, napsal končím, poslal mi to s tím, že není učitel, aby mi to opravoval, a takhle teda ne. Já jsem se zastyděl, a musím říct, že vlastně od a té doby... A těch hrubek děláš míň. Dělá jich míň. Pořádku, ale v každém případě jako už nepustím text takový ten, jenom se na to podívej, ono vlastně o tohle jde. A legrační je, že teď mám tu možnost tu a tam přečíst rukopis nějakého kamaráda v textech a podobné věci. A když spustí tuhle věc, prosím tě, na ten pravopis, to se jako nedívej, jde o tu pointu. Kamaráde, pointu mě řekni, to já pochopím, ale pošli mě prosím ten text, až už je v nějaké formě. No, takže díky za to, to je jako první velký dík Miroslavu Zikmunde. Byla to další krásná lekce v přátelství. Když mě něco štve na tom druhým, tak mu to řeknu. Nebudu to odkládat, nebudu to polikat, neponesu to já, ale řeknu mu, takhle spolu ne, takhle to nepůjde. A díky tomu pak to přátelství může trvat ještě desítky let. Další věc je, co zafungovalo, to navážu, a to je zase to nejpodstatnější, nikdy nebylo takové to vzkazování přes někoho. Jo? Jestli mě něco v životě rozčiluje, i v přátelství fungování je, že jsme kamarádi, ale někdo to řekne tomu druhému, a já pořád říkám, není potřeba jít těma oklikama, je nejlepší rovnou to říct tobě a všechno se zkrátí. A tohle jsme si udrželi. Takže když jsme měli jakýkoliv problém na všech stranách, tak to šlo přímou cestou. Další forma spolupráce, jestli je to Eduard Ingriš, velké téma, český mořeplavec, skladatel, dirigent, člověk, který byl slavný za první republiky.
autor písně, test knihu Číny a Gára. Jedna kratěžká odbočka zase, co napíše život. My jsme s Mirkem se vrátili z natáčení s Thorem Heyerdahlem, kde mě Mirek nutil, ať se bavíme i o Eduardu Ingrišovi, protože byl velký přítel Thora Heyerdahla. Přijíždíme k Miroslavu Zikmundovi po návratu. Miroslav Zikmund tam má takhle velký fascikl korespondence s Eduardem Ingrišem a říká: chlapci, možná už nám tehdy říkal mládenci, pojďte se podívat, ale myslím, že ještě chlapci, no to je jedno. A říkal, pojďte se podívat, co jsem pro vás nachystal, jestli pak víte, kdo to je. Eduard Ingriš, no prásli jsme se do čela, říkáme, to není možné, to nemůže být náhoda. To je jedna z těch věcí. Vydali jsme se do Spojených států. Jinak tady je fotka právě Eddie Ingriše s Thorem Heyerdahlem. Jenom v rychlosti, ano, opravdu bezkrce. Eduard Ingriš se spřátelil s Thorem Heyerdahlem, protože pro něho fotografoval v Peru nějaké věci. Stejně v Peru se seznámil s Zikmundem a Hanzelkou v roce 49. A protože to byl velký dobrodruh a Tramp ze svatojánských proudů, tak chtěl zopakovat tu plavbu Kon-Tiki. Jemu se to podařilo na první výpravě voru Cantuta, který pojmenoval, to je jihoamerická květina, značící nesmrtelnost, tak skoro zahynuli, ale vypravil se na druhou výpravu a do té Polynésie dojel. Takže to byl zase jeden z těch zapomenutých, zatajovaných Čechů, které jsme nevěděli. Vydali jsme se do Spojených států, protože Eduard Ingriš bohužel v roce 1991 zemřel a podařilo se nám zajistit a dovést archív do Muzea Jihu Východní Moravy ve Zlíně, kde dneska v něm můžete bádat a zjišťovat, co to bylo za skvělého člověka. Petr tehdy natočil film a já jsem k tomu napsal tu knihu a Miroslav Zikmund vlastně, nebo jsme konzultovali to zase všichni dohromady. Takže je to takový kruh, který je zase jeden z našich kruhů, který se uzavřel. Tohle je Thor Heyerdahl junior, syn legendárního mořeplavce, taky velký dobrodruh, cestoval pod National Geographic, velký vědec a myslím, že v tuhle chvíli na té fotce stojí přímo na tomto pódiu, když měl svoji přednášku v rámci festivalu Neznámá země. Tady ho vidíte, bylo to v roce 2016 v obležení novinářů, protože samozřejmě to byla jedna z největších celebrit, které se nám kdy v rámci festivalu podařilo do České republiky dostat. Velmi rychle, zase jeden moment, Zikmund Hanzelka, nebo doba Zikmunda Hanzelky byla taková, že dotazování, ty rodiny šly trošičku stranou v té době. Jo? Děti byly ty, které se účastnily maximálně jako nějakých vystoupení, ale nebyl na to úplně čas. A Thor Heyerdahl junior, přesně tak to měl Thor Heyerdahl senior. A když byl Thor Heyerdahl na tomhle pódiu, tak jsem se dozvěděl nesmírně důležitou věc. On se vrátil úplně stejně junior z nějaké cesty a vystoupil z letadla a teď viděl, že jeho syn s manželkou přichází, on objal manželku a teď se podíval a viděl, že synek ho kope do nohy a on ale říkal, maminko, co je to za chlapa, který tě tady omímá, jo? A říkal, to je tatínek a on v tom momentě se rozhodl, že když ho vlastní syn malý nepozná, že tohle nechce. Takže to si myslím, že nás taky hodně ovlivnilo, že to cestování dneska jde skloubit s dětma, jde skloubit s rodinou. Řeknu, když jsem se setkal fyzicky panem inženýrem Zikmundem, nebo tady Mirkem, jestli to tady smím říct, a jestli to není příliš velká drzost. V roce 51, když se vrátili z první cesty, tak v Praze ve Slovanském domě byla jejich přednáška. A tam samozřejmě bylo neuvěřitelně nabito. Navíc to bylo za hlubokého komunismu, když se tak maximálně mohli na Slovensko, když jako byly nějaké opět možnosti cestování. A tyhle dva, jako jestli pro ně poplatí jsou legenda, tak tyhle dva nesporně. Tyhle dvě už tehdy legendy tam tady přednášely. A když skončili, tak samozřejmě jak na pana Andřelko a pana Zikmunda se vrhlo obrovské množství lidí. A já jsem šel za panem Zikmundem, to si samozřejmě nemůže pamatovat, a on mě podal ruku. A já musím říct, že to jsem uvolnil, 3 hodiny jsem se té ruky nedost, to mě připadalo, jak by mě políbila Marilyn Monroe, jo. A ta mě teda nepolíbila, ani jsem s ní neměl žádný intimní styk, ale i když toho lituju, a ono jistě tak. Pan Zikmund mě teda podal ruku a to samozřejmě dávno zapomněl a já jsem opravdu si tu ruku ani neměl a jsem každému vykrádal, že mě podal 50% Hanzelky a Zikmunda mě podal ruku.
No a tak já bych po 60 letech chtěl opakovat Mirku, protože mě rukou. To byla připomínka opět z tohoto pódia, kdy se Miroslav Zikmund poprvé setkal s Miloslavem Stinglem, který letos v roce 2020 zemřel a konec konců je v programu letošního festivalu právě jeden z posledních rozhovorů, které natočil, dosud nepublikovaných. Jasně to ukázalo tu neuvěřitelnou věc, že ti dva fenomenální cestovatelé se na své první společné cestovatelské přednášce sešli opravdu až tady, na tomto pódiu Alternativy, a taky to ukázalo naprosto dokonalý Mílův smysl pro humor, který vždycky odboural úplně kohokoliv a jak jim fascinoval ženy, a my jsme mu to vždycky strašně záviděli. Kurnišopa, jak ten chlap to dělá až do posledního okamžiku svého života. Letem světem naše spolupráce neskončila, pustili jsme se do výboru z díla Zikmunda Hanzelky. Tohle je první kniha, která popisovala cestu první. Tady myslím je zrovna přílohou ten projekt. Přesně. Kdybyste tak chtěli dohledat, tak u této modré knížky je přílohou projekt jejich Kladivo. První expedice. To není kladivo, tohle je perlička, to je kousek musadlo, hrubého záznamu. Musadlo. Krumpáč, to jsem včera dobýval pařez, tam ten svině, to ještě... To je jenom zase další lekce ze stárnutí. Kudně, toto jsem... Záhy se dozvíme, kolik Miloslavu Zikmundovi bylo let. To ještě... Ale jo, no. Půjde. Kolik třicátníků by si zlomilo záda. No a pak jsem to chtěl tímhletím urazit a zbylo z toho násada a tenhle ten 20 kilok. Já myslím, že to nemá dělat chlap, který mu je 2,90 tohle. Druhá legenda. Uběhlo zase pár let, pustili jsme se do knihy Legenda H plus Z, pracovali jsme na tom 2,5 roku skoro. Jenom perlička, do té doby, do doby výboru z díla Zikmunda Hanzelky, tak se prý, co jsme se tak jako dozvěděli, pouze básník Ráňa Šrámek? Petr Bezruč? Petr Bezruč. Pouze Petr Bezruč? Děkuji. Pouze Petr Bezruč se účastnil a byl nebo fyzicky se jí účastnil toho, že spolupracoval na výboru z díla svého. Všechny ostatní byly posmrtně. Tak. A přišla další etapa naší spolupráce. Po 3 letech ukecávání vznikl film, že byste žili 100 let. Zikmunda. Co všechno byste stihli zažít? Zikmund a Hanzelka toho stihli hodně. Režim nevěděl, jak to, že ty chlapi se vrátili. Všichni znají expedice Zikmunda a Hanzelky, ale nikdo neví, jaký žili život. To zatím není veřejnosti jaksi přístupné. Jak to víte, toto? Lituju prostě toho, že jsem vlastně s Jirkou Hanzelkou vůbec cestoval. Měli jsme zůstat doma. V kinech od 4. září. Z toho pramení i ta moje definice života. Život rovná se přesný součet náhod. Na ten film, který se stal teda nejnavštěvovanějším dokumentem roku 2014, to je 6 let, kdo by to řekl, to je neuvěřitelný, navázala kniha, říkali jsme si, ta bude napsaná do Vánoc. Byla napsaná do Vánoc, ale o 3 roky později, protože už přece jsme věděli, že když Miroslav Zikmund něco dělá, tak to dělá pořádně. Ale vznikla úplně stejně jako Sluní Žít do 100 let, že byl film, a ta kniha vznikla až úplně potom, přece jenom je tolik materiálů, které jsme si i do toho filmu, které byly natočeny a nikam se nedostaly a vyhráblo se. Tady připomenu přesně ta letecká cesta. Tak se k nám připojil ještě Vladimír Kroc, protože to je rozhlasák,
taky host letošního ročníku festivalu Rozhlasa, který s Miroslavem Zikmundem natáčel spoustu rozhovorů a taky s náma byl za pozůstalostí Edwarda Ingriše ve Spojených státech. Takže na téhle fotce je to Petr, filmař, který natočil film Rozhlasa, který natáčel rozhovory, a já jsem ten, který s Miroslavem Zikmundem pracoval na výboru z díla. Takže a Miroslav Zikmund, jako který nositel příběhu. Nositel příběhu, který, to všechno prožil, který se účastnil toho všeho. Tady krátké video z toho, když knížka vznikala, jako ilustrace té zikmundovské pečlivosti. Samozřejmě, že by to nemohlo vzniknout bez toho, že by si Zikmund sám zkontroloval, jak vypadaly nátisky. Tak to, tohle jsou ty nejkrásnější situace, když už jdete a víte, že ta kniha vyjde, že už se to nad ní pracuje, už se zceluje. A váš úkol už skončil a říkáte si, je to. Tady křest v 21. nahoře. Uvedení knihy právě za účasti Mirka Zikmunda, velká událost. Vrcholu Baťova mrakodrapu, krásná chvíle. Jedna z kapitol se jmenuje Klíče od branky. Jde o to, že Miroslav Zikmund v době, kdy ještě bydlel ve své vile na Nivách, tak dole od silnice byla branka, kterou se ta cesta dala hodně zkrátit, autem se to objíždí. A když jsme začali spolupracovat, tak nám dal klíč, že si můžeme udělat jako duplikáty, abychom si to mohli zkracovat. Tak jsme si nechali udělat duplikáty a přesně ten modrý a červený, my jsme si... Jako nenáhodou? Nenáhodou, my jsme si od tu barvu s Petrem losli. Jde o to, že na druhou cestu jeli těmi dvěmi Tatrami 805 a jedna byla červená a druhá byla modrá, teda ty pruhy podél toho. Takže to bylo takové symbolické, no a využívali jsme to velmi, velmi zdatně, a to i v době, kdy už jsme toliko nepracovali na nějakých projektech, ale když jsme se velmi intenzivně přátelsky, velmi přátelsky potkávali. Jedna z těch věcí není problém, nebo nebyl pro nás problém nechat si roztočit dole v Sokolovně nějaké to pivo a vyběhnout rychle, aby nepadla pěna. Mirek Zikmund, rodem Plzeňan, volbou Zlíňan, vztah k pivu měl a má, takže to je vždycky dobře. Tady vidíte ve vchodu, takže ve dveřích. Pěna úplně nepadla. To jsou už krásné vlastně momenty se setkávání školní housle Miroslava Zikmunda. A školní ukulele Miroslava Náplavy. Ukulele, kde jsem první akordy vyluzoval na tomhle nástroji. No. Já jsem jinak vášnivý hráč na ukulele, to znamená, že velmi vášnivě drnkám, ale nic neumím. Mirek, tohle je jedna z věcí, kdo fotíte nebo natáčíte, tak znáte tu... Je to tak, je to fetišismus, vášeň. Fetišistickou lásku a k těm vášeň. Udělátkům. Celoživotní vášeň, Petře. Podívejte se na výraz Mirka Zikmunda, to nebyla... No, co? Ještě to, na Mirka. Podívejte se, jestli to ten objektiv ukazuje na výraz kamerama, na Pavla Otevřela, jak se jemu rozbušilo srdce, když uviděl tuhle nádhernou sestavu, kompletní objektivy. To nebyl úsměv přesně prostě. Pro toho fotografa, to byla čistá radost, když ji jako držel, jo, držel a mazil se s tím. To přesně, a to máme do teďka. Věřím, že se rozbušilo srdce nejednomu fotografovi a kameramanovi. Červená konvička, to je červená konvička. Já v rychlosti řeknu, několik let jsem nesměl vstoupit do kuchyně Miroslava Zikmunda. Tohle je moment, když se to zlomilo. Jo, po několika letech a vysvětlím proč. My, když jsme pracovali na tom výboru z díla, na těch obou knihách, tak tu a tam jsme si, nebo já jsem uvařil oběd, abychom se nezdržovali. Mirek je skvělý kuchař, například i na festival každý rok přiveze a uvaří nějakou speciální mezinárodní dobrotu, letos to byla polévka ze soba. No a jednou se nám to trošičku teda vymklo v tom, že jsem zapomněl, že vaříme. Člověk se zapovídá. Vaří, zapovídá, ono to už to jako vonilo. My jsme pracovali a teď jdu do té kuchyně a zjistil jsem, že to tam všechno vyteklo a tam ten vařič byl. Vrajgl, strašný. Jako strašný vrajgl, jak se to jako stalo. Poobědvali jsme a když jsem přišel právě ten nějaký další, nebo na to další zkoušku, tak mi říkal, Jirku, 3 hodiny jsem tu kuchyň uklízel. Tady už se nikdy vařit nebude. Takže po dlouhých letech, když jsme přišli tady s konvičkou... Na vlastní vařič. S vlastním vařičem a v pohodě říkám, tak
kafe, jo, kafe a čaj, to může být to. Stejně tak, Petře, prosím tě, řekni, my jsme avizovali, že ty prozradíš, když ve Vile Miroslav Zikmunda uspořádal největší mejdan. Jo, to je já pravda. Já jsem měl zákaz do kuchyně, nikoli však do životní. Ale bylo to vlastně, když se dotočil film Století Miroslava Zikmunda, tak se dohodli jsme setkání, kde 40 lidí z toho štábu, který byl ještě bohatší, jako kde bylo ještě víc než 40 lidí, ale těch 40 mohlo, se sjelo ve Vile Miroslava Zikmunda. Bylo to obrovské, nádherné setkání. Pro každého, kdo na tom filmu pracoval, byla obrovská událost, že se potkal s tím velikým cestovatelem přímo u něj doma. A Mirek Zikmund mezi všemi chodil a tak jako zářil a říkal, to je úžasné, tolik lidí tady naposledy bylo snad za disentu. Když tady byl Václav Havel, ještě jako disident, který u Miroslava Zikmunda nesměl kouřit a v pyžamu pěkně chodil kouřit na balkon. Je to pravda, je to doloženo fotografií, jo, jedna v kronice, jedna ze zásad Miroslava Zikmunda, nesmělo se kouřit u něho vevnitř a nepovolil to nikomu. Na této fotce si prosím všimněte těch kameninových modrobílých hrnečků, ze kterých se u Miroslava Zikmunda popíjí slivovice, a těch velkých hrnků, nebo toho jednoho velkého hrnku zeleného, kde co hrnek, to nějaká jmenovka nějakého velkého českého cestovatele. Tohle je, myslím, Emil Holub, ale byl tam i Benedikt Rézl, a kdo tam byl další, teďka přesně nevím. Tady jedno další společné pivo ve dveřích Zikmundovské vily. Pak jsme nebyl to úplný plán, ale cestovali jsme po některých místech, které Miroslav Zikmund navštívil. Tady jsme na vrcholu Angkoru ve Vysokých Taurách. Protože zase moc se o tom neví, ale napsali jsme o tom v knize Století Miroslava Zikmunda. Miroslav Zikmund napsal cestopis už jako student během války, kde popisoval svoji cestu právě po Taurách a výstup na Angkor. Ten rukopis se dochoval a zase nám se dostal do ruky poměrně pozdě. A je to zajímavá věc. Prvotně Miroslav Zikmund už v roce 1944 byl hotový spisovatel. On už věděl, měl tah na branku, uměl pracovat s jazykem, se slovy, s příběhem. Prostě věděl, je to jenom doklad o tom, že už měl základ toho, aby psal dobré knihy. Důležité je, že na konci té jeho prvotiny, kterou pro zajímavost ani Jirka Hanzelka nečetl, jednoduše proto, že na to nebyl čas, jednoduše proto, že se k tomu společně nedostali. A ta knížka končí tím, že tam tehdy mladý začínající spisovatel Zikmund píše, že je třeba vyrazit do světa, protože po válce, po druhé světové válce, se bude vytvářet nová obchodní mapa a je třeba vyrazit, navazovat kontakty a zahájit nové obchodní svazky. A to je důkaz toho, že Zikmund s Hanzelkou vyráželi ne jako spisovatelé, ne jako filmaři, ne jako fotografové, ale že vyráželi jako obchodníci, vyráželi za obchodem, vyráželi uzavírat smlouvy po celém světě. Jinak ten rukopis je uložen v archivu Hanzelka Zikmunda v Muzeu Jihochodní Moravy. Kdo chcete, nahlédněte do něj. Ještě my z toho vrcholu jsme tehdy Mirkovi zatelefonovali. To je takový ten postup, jenom ta doba, jak běží. My když si dneska stískáme, jak ti mladí pořád zírají do těch mobilů a podobných věcí. Jsou to jenom věci, doba se vyvíjí. A když všechny tyhle věci užíváme smysluplně, tak je to dobrý. A my jsme mu z vrcholu Angkoru mohli zatelefonovat domů. Což byla nádhera. Byla nádhera a byli jsme tam na den přesně, kdy tam byl on, a vy si můžete spojit do Zlína z toho, to jsou přece kouzelné věci. Další příběh, 22. duben roku 2017, příběh v rámci festivalu Neznámá země. Vyrážíme v dvou veteránech Tatra 87. Jedna z nich patří milovníkovi starých aut Čechovi Michalu Popovovi. A vydáváme se na cestu do Marseje přesně podle starých záznamů, deníků, účtů, které jsme měli možnost si vybádat, vyhledat v archivu v Muzeu Jihovýchodní Moravy. No a pozor ještě, bez GPSky. A jeli jsme jenom podle papírových map. Papírových map a s tím ještě, že ty mapy, ty německé ani francouzské jsme neměli a kupovali jsme je po cestě. Tam se ukázalo, že dneska už koupit podrobnou mapu je velmi složité. Vůbec to nebyla legrace. Na některých pumpách ani ty mapy neměli. Některé dálnice nebo silnice tehdejší splynuly s dálnicemi, ale pořád to lze zažít. Tady Michal Popov sedí právě zezadu u motoru svého vozu, svého nádherného vozu. Jen pro zajímavost, toto není žádná oprava, že by snad ty staré auta nedojeli do Marseje. To je jen každodenní kontrola, zda je všechno v pořádku, a ono bylo všechno v pořádku. Představte si, že ty nádherný káry dojeli opravdu až do Marseje a zpátky, a ještě bez toho, že by tam byla nějaká fatální porucha. Skvělé
veterány, ale vůbec jim nešetřili. Po dálnici 130 jeli. Zastávka u firmy Bolek Spylart, někdejším světovým hegemonem filmařiny na šestnáctky před pár lety, kdo byl dokumentarista a cestoval, ale i mnohé hrané filmy se právě na Spylart Boleksku natáčely. Dneska už, jak se čas posunul, tak z té obrovské budovy už jim patří jenom pár kanceláří. Ale i toto bylo krásné setkání a pohled do archivu. Zikmund Hanzelka se tam, s Hanzelkou se tam zastavili s tím, že jim nabídli zase jakýsi jako propagační balíček, že by pracovali s touhle kamerou, budou je propagovat. Tehdejší majitel se zasmál tomu, že na tuhle kameru tehdy točí všichni úplně, takže on žádnou velkou propagaci nepotřebuje. Ale je to vzkaz pro vás všechny, kteří oslovujete sponzory a chystáte expedice a chcete nějaké třeba zrovna tady materiální věci. Jenom důkaz, že i Zikmund Hanzelka šli za někým a nabídli to. A nevyšlo to. A ještě bylo úžasné toto vedení systému. My jsme měli, jsme přesně věděli, kdy je navštívili, jak jsme měli vypsáno z toho itineráře, kdy tam byli. Tohle je vnuk toho pána, který jednal se Zikmundem Hanzelkou, který říkal, takže jestli víte přesně datum, pojďte za mnou. Každá kamera, evidenční číslo. Vytáhl ze Shannon, otevřel to a říkal, říkali jste datum, jasně, mám to tady zapsáno, takže jejich kamera má výrobní číslo, Zikmund Hanzelka, tehdy to bylo. Takže to, když jsme pak vyprávěli systematikovi až Miroslavu Zikmundovi, v jakém pořádku to má tahle společnost, tak tehdy zajásal. Tohle už jsme v cíli, v přístavu v Marseille, odkud tehdy mladí Zikmund s Hanzelkou vyplouvali do Maroka, do přístavu Safi. Starý přístav, který už slouží dneska jenom sportovním lodím. Parafrázovali jsme jejich starou fotografii z průběhu cesty, abychom vlastně ten odkaz, ten skok časem mohli nějak akcentovat. 20. ledna 2019 vyrazil Miroslav Zikmund do své legendární vily na Nivách, kde už, pravda, několik let nebydlí. To je další příběh. Dobrý den. Dobrý den. Cílem byla neméně legendární knihovna před obývacím pokojem, čítající tisíce svazků mnohdy unikátních knih. Tady máme Ex Libris Colloredo Mansfieldů a na druhé straně Ex Libris Miroslava Zikmunda. Toto zkuste. Mnohé z těchto knih mají za sebou velké příběhy. A právě za jedním takovým příběhem dorazila ano, trojice mužů. Ano, výborně. Tolik knih jsme tady nečekali. Nečekali, jo. My jsme mluvili, nebo jsme si říkali, tak dvě, tři třeba, že tady budete mít. Už jsme mysleli, že jsme našli všechny knihy, ale ještě další poklady jsou v oddělení Ameriky. V době, kdy zámek Dobříš byl zámkem spisovatelů, někteří komunističtí autoři nechali vyhodit celou řadu unikátních titulů z knihovny Colloredo Mansfieldu. Miroslav Zikmund s Jiřím Hanzelkou si alespoň část z nich vyžádali jako studijní materiál a prohlásili je za půjčku. A po desítkách let přišel čas tuto půjčku vrátit. Dejte to radši na zem. Ano. To nespadne. Pak to dáme páni teda. Tak. Jak jsem našel Livingstona? No. Stanley. No tož. Já už se v tom nikdy babrat nebudu, ale kdybych si jednu z těch knížek tady chtěl nechat, tak by to byla asi tato. Celkem se v knihovně našlo 36 knih, které byly protokolárně sepsány a připraveny k předání panu Jerome Colloredo Mansfieldovi. Mám radost, že se vám alespoň část těchto vašich nádherných knih z nejzácnějších oblastí světa vracejí do vaší knihovny. Zdravím vás a pokud by se vám někdy naskytla cesta na Moravu, konkrétně do Zlína. Budu velice potěšen, když se poznáme osobně. Takže přišel čas vrátit ty knihy zpátky panu Colloredu Mansfieldovi, vrátit je na Dobříš, odkud byly před 60 lety vypůjčeny, zachráněny. A tím začal příběh udílení ceny za cestopis roku, ceny Hanzelky a Zikmunda. Ono je
ono je hezké, jak se to tady potkává, tam jste viděli kameramana Pavla Otevřela, který to točil, tak uh-huh. Pavel je tady s námi, takže točí stejně, to je hezké, že... Tady pohled na Ex Libris Colorado Mansfieldu. Tady Miroslav Zikmund má v ruce knihu, která na jedné straně má Ex Libris Colorado Mansfieldu, na druhé straně má Ex Libris Miroslava Zikmunda. Pro knihofily, knihomoly, toto je klenot, toto je drahocenná záležitost. Ano, tady pohled i na přesně evidenční číslo z archivu Miroslava Zikmunda. No tak jsme přebrali těch knih 32, jestli se nepletu, nebo 31. A když pak pan Colorado Mansfield osobně přijel na návštěvu za Miroslavem Zikmundem do jeho vily, tak byly ještě dohledány některé další knihy, které tím pádem všechny mohly putovat na Dobříšský zámek. A tehdy, vlastně to jsou 2 roky, bylo to při příležitosti stovky Miroslava Zikmunda, vznikla taky z jeho svolením i z potomky, nebo dědici Jiřího Hanzelky, cena od cestopis roku, cena Hanzelky a Zikmunda. První ročník byl 14. února, to je na narozeniny, nebo přesně v den z těch narozenin Miroslava Zikmunda proběhl na zámku Dobříši první vyhlášení. A tam také bylo oficiální předání těch knih zpátky do držení šlechtického rodu. Tady je vidíte vyskládané krásně na jednom stolku. A tady jsme se koukáme, jak přetahovali o mikrofon a o slovo my dva, jako, nesmysl. Jako vždycky, Petr se jde k mikrofonu. A tady už vidíte v pozadí fotografii, která vlastně uzavírá celé to naše povídání. Je to druhé vydání knížky Sloni žijí do 100 let. My jsme totiž po těch letech od té první společné cesty na Srí Lanku zjistili, že ten příběh, který jsme tam tehdy rozepsali, vlastně nebyl celý. A že je potřeba do něj doplnit některé aspekty, protože x momentů, které jsme tam rozepsali, tak v těch následujících 20 letech měly úplně jiné poenty, úplně jiné vyústění. A že tím pádem to k té knižce patří. A vznikla nejtajnější kniha. To je důležité. Zatímco na ostatních knihách Miroslav Zikmund aktivně spolupracoval, tak tuhle knihu jsme upravovali a dopisovali s Petrem samostatně. A pravda, měli jsme těžkou hlavu, jestli děláme dobře. Přece jenom Miroslav Zikmund byl spoluautor a neříct mu to. To byla docela troufalost, ale zase jsme si říkali, možná to překvapení bude tak silné. A nebo ne. Musím říct, že když jsme tu knihu poté, co vyšla, předvečer jeho narozenin, protože... Abych to ještě vysvětlil, řekli jsme si, ta knížka vyjde k jeho stým narozeninám, když se Hergot jmenovala Sloni žijí do 100 let, tak tam ta paralela je jasná, takže k jeho stým narozeninám bylo přesně načasované, aby ten den šla ven. Bylo konspirace obrovská, díky moc tady pánům tiskařům z Graspa, že neprozradili, že se pár stovek metrů od jeho současného bydliště tiskne jeho kniha. Bylo to totální embargo, nikdo nesměl vynést informaci. Nakladatelství Jota měli zakázané dělat jakýkoliv marketing. Nesmí nikdo vědět, že ta kniha vyjde. A bylo to vlastně, to byl dárek ke stým narozeninám Miroslavu Zikmundovi a bylo to vabank. Říkali jsme si, buď ho strašně naštvem, nebo strašně potěšíme. A teď už můžeš navázat v předvečer. Když jsme tam byli v předvečer tedy 13. února těch jeho narozenin, tak opravdu se mě klepaly kolena. Já jsem si vzpomněl něco jako před těmi 24 lety, když jsme k Miroslavu Zikmundovi klepali na vilu, zvonili, tak se mě kolena opravdu klepala, byl jsem nervózní. Tady to bylo o to víc, jenom třeba opravdu on se do ní podívá a řekne, Mirku, toto je co? A teď si představte, že opravdu jsme tam seděli, on vzal tu knihu a řekl, toto je co? Mě úplně polil pot, jo? Úplně jsem říkal, a tak jsem tak jako... A je to v pytli. Tak jsem jako začal úplně nabírat jako blekotání nějaké, Mirku, víte, my jsme... A teď jsem spustil, já si nepamatuju do teďka, co jsem tam blábolil. A bylo několik vteřin, on tím listoval a pak, když řekl, ale to je krásné. Tak se mě to byl úplně kámen, se provalil někde až do sklepa, protože vlastně nemám k tomu už slov, je dobře, že to dobře dopadlo. Do poslední chvíle napínavé, ale krásné, když mi pak do věnování Miroslav Zikmund napsal, díky moc, pánové, za moji další a asi poslední zbrusnovou knihu. Tak to byla krása. Tady je setkání společně s Boženkou Štovkovou, ředitelkou nakladatelství Jota. Po levici Miroslava Zikmunda jeho celoživotní, nebo
oni by už měli stříbrnou svatbu, ne-li víc, ne-li možná i zlatou, ale u takhle dlouhého, krásného, bohatého života to není celoživotní partnerka. Paní Marie, tady jsme pohromadě, když probíráme ten rukopis a dnes se rozloučíme pohledem ze zahrady Miroslava Zikmunda na tu nádhernou, legendární Zikmundovu vilu. Měli jsme to štěstí tam strávit hodně času. Spali jsme tam, mnohdy jsme tam trávili celé dny. Nejenom teda venku, jo. Ale i uvnitř. I uvnitř. Tohle je pohled od ohniště. A celý příběh vlastně skončíme dneska jenom tím, že on to není konec. Za prvé, tímhle zdravíme Miroslava Zikmunda, má 101 let. Je dobrý, je úžasný. Mávám přesně tím směrem, kde dneska je. Je doba covidová, Miroslav Zikmund. Rozumně, je konzervativní. Je konzervativní, takže nejdeme ho ani navštívit, ale čistě jenom z důvodu, že jsme obezřetní a nechceme ho vystavit nákaze, takže těšíme se, až to všechno pomine, že se společně uvidíme. A další věc je, Petře, příběh vily nekončí úplně. Příběh vily pokračuje, má nového majitele a vzniká nadace, která jejímž cílem a jejímž účelem je pokračovat v étosu, pokračovat v určitém přístupu ke světu, který Miroslav Zikmund s Jiřím Hanzelkou zahájili. Tím pádem můžete být klidní a můžete být rádi společně s námi, že to nekoupil žádný obchodník, který by tam pak dělal nějaké... Nebo že by se ta vila prostě... Neprodyšně by se uzavřel. Naopak je to místo, kde bude probíhat setkávání a kde ten příběh bude nadále pokračovat. A já věřím, nebo to mě napadlo až teď, protože bylo by úžasné, o tom jsme se bavili, že by některé bodu programu Festival neznámá země, který příští rok bude mít 25 let, věřím, že se tady všichni u těch oslav setkáme, že by některé body programu právě se mohly odehrávat v tom prostoru, který bude k dispozici. A pojďme si tady slíbit, že když to bude možné, tak v momentě, kdy ten prostor už bude otevřen i pro lidi a bude fungovat, že první besedu, kterou bychom tam udělali, páni, tak uděláme tam. Já si zase myslím, že by tam mohly ještě další střípky toho zikmundovského setkávání a bádání, že pořád je ještě spousta věcí, které o nich nevíme a které jsme třeba, nebo víme, ale vůbec jsme je nestačili ještě ani říct, nebo na ně nepřišel čas. Takové to přesně říká. Vzpomínám si, jak jsem vyprávěl s těma letadlama. A Mirku, proč jste to ještě nikdy neřekl? No, mně to ani nepřišlo nějak zajímavé, že by to někoho jako mohlo bavit. Možná jsou to další věci, které tam ještě budou. Není to úplně v mé moci, ale ani v mé, to určitě je, o to bude usilovat. Říkejme, že je to naše přání. Děkujeme vám moc za pozornost, že jste s námi prošli tady tu důležitou etapu našich životů. Byli jste taky historicky, pro mě teda určitě, poprvé přítomní besedy úplně v prázdném, bez živého pro nás. Úplně v prázdném sále. Je to pro nás taky nová zkušenost. A těšíme se na shledanou v jiné realitě. Z té virtuální se potkáme určitě v jiné realitě, než jaká je teď. Šťastné cesty, ať už kamkoliv a ke komukoliv. A díky za pozornost.